bude ale číslo, jo? A to jsou ono se udělá jako veršky nějaké? Že tady je 1, mají číslo. Jo, takže si vyber stuku a udělej to moje číslo, jo? Vyber si kolik stuku a udělej veršku. Vyber si 2. Až je jednou polovinku, jo? Tak a teďka najdu čísla. Tak to asi je myšleno, že? Ne, 2. A jsou to toho? Jo, aha, jo, takže teďka najdu ještě další. Tak to by se vůbec nechápali rukou. Tak a ještě jednou, když tak, aby... Jo, ještě najdu jednu trošku. To je, když jsem ukázala, tak ještě najdu jednou trošku. S tečkama si vytáhni. A Tak. to číslo, jo? Kolik tam je teček, tak najdi číslo. Tak. Co se říká? Tak děkujeme, Anděli, ahoj.